dopravní prostředek. Autobus, autobus. Tramvaj, tramvaj. Metro, metro. Vlak, vlak. Auto, auto. Motorka, motorka. Kolo, kolo. Letadlo, letadlo. Loď, loď. Lanovka, lanovka. Výtah, výtah. Eskalátor, eskalátor. Následuje opakování. Dopravní prostředek. Autobus, autobus. Tramvaj, tramvaj. Metro, metro. Vlak, vlak. Auto, auto. Motorka, motorka. Kolo, kolo. Letadlo, letadlo. Loď, loď. Lanovka, lanovka. Výtah, výtah. Eskalátor, eskalátor.